Počkej. Já už natáčím teda, jo? Takže čau. Takže čaute ľudia, dneska sme sem pri hre Minecraft a sme sem s kým? Ermaním, já taky natáčím, Bricem. takže čau lidi. Bricem, já taky natáčím. A ještě? S Jurkem. Takže čaute lidi do videa a dneska jsem tu. Hej ty vole, ty to nemusíš říkat, teď jsme se všichni představili. Ale já jsem zapomněl natáčet. No takže s Jurkem. S Ermaním. No to doktora vypoval. Ty blbe. Káťa kde? Pojď, jak vidíš, tak firebally po... A jsme na jednom serveru. Čo je můj server? A hráme... Negr. Čo hráme? Prestrelku? Jo. Hej, počkej Filip, já si jenom uložím zbraně. Oh my god, já mám... Majiteľ Grif. Jo. Pomoc! Oh my god, to je Grifnuté. Ty vole, to kdo Grifnu? Hej, povolte mi stavět. Hej! Co to je? Já jsem tu killer a zabiju vás každého. Takže já a s Jurpatom a vy dva spolu? Hej. Jo, jenže já mám strašně malou čanku, protože mi by se to sekalo. Já taky. Já mám jeden čánk, takže já nevidím ani na tu věž možná. Já taky nevidím na tu věž. No já mám mám 4 čanky, počkej. Podívám, kolik mám. Já mám 6 čanků, abych asi... Já vidím normálně, takže... Tak ty... Já taky mám 7, já si dám 3 čanky. Až tak 4. Já si mám 6 čanků, moc mi to teda nelaguje, ale taky si budu. 6 čanků, mi stačí 2. Jo, je vidím. No, já taky. Ale to. Já si dám ještě víc čanků. Já si teď porto, protože já si dám a IP to serveru vám dáme do popisku. Ano, to všichni dáme do popisku. To neplatí a chcete aj Skype, já vám dám aj Skype, a chcete, tak si ma pridajte a aj mňa na Skype a môžeme si ty vole to kto pali a môžeme si spolu zahrať. Daj mňa na Skype. A daj potom to kapitám toho Brice a Ermaního. Channel to popisku. Až potom Oliver aj môj channel dá môj Skype do papíčku. Jo, a sestavili jsme proto 2 Češi a 2 Slováci, jsme to sestavili tak proto, aby jsme, my máme takové rozdílné názory. My máme takové rozdílné názory, že jo Filipe? Tak jak kdo? My jsme třeba Hej, co je ten hunting drive, kdy to nedostřelí ani tam? To je... Ani puty tam nedostřelíte. Počkajte, já teraz nehrám, čakajte. Nezabíjajte ma hlavne. Nezabíjaj. Já to jinak. On si dá prejsť. Já vás sejmem. Čumte na to. Ty to tam nedostřelí. To čo je? Tak tam si... Co to je? Také cheaty. Je to... to zabilo? To chci taky. To čo bolo? Omega mě nevidno obraz. Dobre, už ma budete vidět? No, ne mňa, ale Minecraft mi budete vidět. Bolo asi tak 5 minut mi nebolo vidno obraz, ty vole, na Minecrafte. 3. Nevadí vám tam, že jsem tam omylem za Skype? Ha? Nevadí vám, že jsem tam omylem na chvilku ukázal Skype? To jsem tam ukázal taky, neboj. Ne. Ty Já jsem tam ukázal ten. Tož Filip.
A prepáčte, si to rozdělit na dětě. A vy už jste skoro Jste mrtvý. nevidět Minecraft. Hej, počkej. Hej, ty dej. Majitel, dej nám tady čestku, ať si tady můžeme dát zbraně, ať tady nemusíme furt vozit. Ale kdo to grifuje? To použije fireball. Já nic, to Filip. Já taky nic. Negrifuj to. Já se to taky grifuje. Já mám button knife, co to je? Čo bolo? Hej, Já si tam. ty vole, my jsi myslel paty, no jak se to jmenuje ten granát, ten hází ze čtyřek na dálku ovládaných. Já vám ukážu brlamát. Já si vypnu chat, tak čekejte. Jo, já si taky vypnu chat, počkej, protože mi to sere. Jak se to vypíná? Ne, bacha blesk, Filip, bacha blesk! Taky cheaty. To ukazujem před divákům, jak to funguje. Ano, oni vás jako, oni se podvádí, oni si třeba dávají fly a oni k vám doletí zezadu, že jo? Však aj ty můžeš mít fly. Já nemůžu. Ne, protože... A Brice, Já můžu, ale stejnak. Brice, Já můžu, ale stejnak. hej, Brice. Jo, mám letání. Jak udělat, aby som mal úplně full screen a aby viděli Minecraft? Tak to nevím, to neumím. No, přesto to natlačíš, ale... Ja keď som natáčal prvé 3 minúty, tak som to mal na full screen a ale nevadí, nechám to tak. Hlavne, že... Uzdat F2. Uzdat F12. Uzdat F12. Tak ty moje blesk. F12 to nejde. Tak potom nevím. Filipe, čau, já jsem za tebou. To čo je? Ja neviem. To zabilo? Ja neviem, ale ja by som asi to video dal na takých 16 minút. Jo, to určitě. Potom se ti bude uploadovat maximálně tak hodinu. No. Jako Práve teraz som to uploadoval jedno video hodinu. taky. Au. To čo Já bolo? jsem měl 30 minutové a uploadoval jsem to 2 hodiny. Hej, Filip nebal věci. Já to seš ty. Tata, už jste. Hej, tak hobby? už pojďte hrát, ne? A bez cheatu, jo? Ja už idem. A hej, a to počkej, ať řekne ten admin, ať tady dá to, já nebudu říkat jeho jméno, ať tady dá čestku, ne? Ať si tady musím dávat zbraně a nemusíme furt chodit tam a zpátky. To zase musím povoľovať a to sa mi zase nechce. Koukej na toho zombíka. To je sranda. Já se přikrčím, on se taky přikrčí. A ja ešte neviem, jak to video pomenujem. Prestrelka asi. Proč Dám mám back. na bazuce hot bar? Hej, stříň do někoho. Ne, ja vás idem práve ten sejmuť. Ne, jste zabili. Ups. Sorry, já myslím, že tě můžu zabít. Oni ma nevidia. To jsou zombíky. Okay. Taky zombík. Bacha, Filip, střílím! Hej, to co je? Jo, on ti dá zezadu, on to obletí, já jsem to taky udělal. Hej, to Goku. To neplatí. Hej, ale to fakt neplatí. Vy používáte fly a tak. Ja nepoužívam fly, ja som tam úplne normálne prišiel. To môže sa pozrieť na videu. No kouknem se. Oni jsou tady, bacha. Oni Já jsou... jsem právě hnedky za tebou, aby si věděl. Vy taky fly všichni. Ja fly nemám. Já tady bojuji z vzduchu, já jsem letadlo. Já jsem letadlo, že jo? My jsme letadla. Ty, já jsem letadlo, které střelá ohnivé vajca.
Akorát, že zvolám proti vajcama. Jo, dal jsem ho. Jedu do... Však počkajte, ja som Spike. Ak poznáte hru Team Fortress. Jo. Do prčic! To znamená, Piro, lietajúci Piro zapálil tohto tu. Jurko, ale nebudeme ten Jurpa dále netlí. Ty vole, kde jsou? Tli sa nehra. A sakra. Anči ho vypnu, protože... Ale sorry, ja som ťa zapálil. To som ja. Som ťa jenom zapálil. Prepačte za inšie lagy. Nebo to má každý. Ja nie, ha. No lebo tak. Bacha, Filip. Už je poľa. Ja keby... Ty kop... Ja som ho dal. Ne! Maňa. Sakra, ja som ho chcel... To video má tak 10 minut už. To ještě nemá ani 10 minut. Má 10 minut. Teď to neplatí taky fly. My jsme letadlo, že jo? Ale ty si mi zobral moju ten Olympiu. Hej, že jsme letadlo, že jsme letadlo. Ale majú lopátu. Tu všetko pohádem. Oliver, ale my tvoj kanál nevidíme. No to vôbec. Je to len skříta bambíka. Au? Ja vás idem záviť proste. A takže toto video už bude, toto video už končí. Takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte like. Z tohoto serveru bude v popisku videa, takže zatím čau. Já už jsem skončil. Já ne, já furt jedu. Jo, a kdybyste chtěli to IP server, tak bude v popisku videa a tyjo, tady někdo bojuje ve vodě. Ako satán. Ja to už asi ťažko. A Chlapati, nehádajte sa, ak sa idete hádať, tak si vypnite mikrofón. Lebo toto ide na YouTube. No nejak tak. Dobre, takže ja to ukončím a ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, já to taky ukončím. A ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike a napíšte do komentárov, čo sa vám nepáčilo a druhý raz to zlepším. Tak čau ty lidi, zdraví vás Ermaní, příští video, čau. Čau.